A vzpomíneš si na nějakou takovou situaci, která pro tebe byla nejnebezpečnější? Tak asi jakoby objektivní riziko bylo v nějakých částech na tom El Capitánu v cestě do Onwall v Josemitech, kdy si myslím, že ten problém není tak, že by ty jištění byly do, tak daleko od sebe, ale spíš to ještění nejsou tam vlastně z velké části používané nýty, ale jsou tam nějaké jiné typy ještění, které jsou specifické prostě hlavně pro ty osemity a které jsou vlastně velmi vhodné na tzv. technické lezení, kde se za to jenom přitahujete, ale nejsou úplně dělané na to, že udrží nějaký delší pád. Takže tam člověk jako moc nepřemýšlí nad tím, jestli by spadl 10 nebo 20 nebo 30 metrů. Naštěstí v tom těžkém lezení většinou je to tak, že i kdyby nějaké to postupové ještění vytrhnul, tak by to sice skončilo dlouhým, ale bezpečným pádem. Vlastně co je nebezpečný je, když tam jsou nějaké výčnělky, nějaké police, kdy člověk neletí jako rovně dolů do vzduchu, ale, ale člověk může vlastně v tom pádu něco trefit a pak samozřejmě jde o kotníky nebo popřípadně něco horšího. Ale nutně v lezení... 20-30 metrový pád, pokud je to v převisu, vůbec nic neznamená, protože když vás někdo umístit dynamicky, tak je to do navíc ty lana jsou dynamický, je to prostě podobný, jako když si jdete skočit na bungee jumping. Není to ani žádná rána, je to prostě v podstatě požitek. <laughs> A já jakoby, abych řekl pravdu, adrenalin mám rád. Blbý spíš je, že vlastně to normální lezení na umělé stěně nebo sportovní lezení už mě žádnej adrenalin nedává. Když vlastně vím, že to je objektivně bezpečný, že se mě nemá nic stát. Že abych ten po adrenalin pocítím, pocítil, tak už musím lézt něco objektivně nebezpečného a do toho už se mě občas nebo často tolik nechce. No. <laughs> Protože samozřejmě i když to skončí vymknutým kotníkem, tak to znamená pár týdnů nebo pár měsíců stopku lezení. No a to je těžké. <laughs>